Pronto? Tra chi? È una tra chi? No, cosa è stato c'è? No, è un dvojka hráte. Ja, no. Dvojka jedine. Ne, no, ja to máš v obrácení. Ty si ješ na jednice a rád si zajdeš na dvojku. Ja jedničku a trojku nechci ani vidět. No, ja som teraz na dvojke. No, ja taky. Tak streamuje Herman GTA 5, můžu hádat. Se podívám. Tak GTA 5 ne. Ten někdo přihrává jiný. Na CSko, jestli hraje. Jo, CSko. Tak jdeme zpět na lolko. Na 1000 kouká na takovou pí. Koľko kilometrov ti zbýva do konca? Parku. Aha. Mne ešte 1130. Na Minecraft se kouká 2000 lidí. Tak Mišaku, další 2200 do firmy. Tedy, že mi to ten trackbook nezapisuje. To dneska jsem udělal 6 levelů. Čože? 6 a ještě nekončím. Já tak 2, dneska jsem dal 2 levely. Jako za to mám dost teraz. Kolik ty máš volant? Já, ne, okolí. Odvor, Uzar, ještě tady jo. Já, furt a neustále. To koukám, ty vole, co jsi ráno přišel, tak si tu prdel nezved. Přesně tak. Máš dovolenou, jo? No, dneska jsem práce nebyl. Někdo má. Jo, já budu až 7. doma teprve. Si koukat na trackbook rolíku. To bylo na mě? No jasný. Aha, promiň, mě se to nějak zasekalo, jsem to neslyšel celý. Ty se podíval na trackbook už dneska. No akorát odpoledne, než... Jsi šel pryč. No. Z té doby už ne. Tak se ani nedívej. Proč, jak to tam trhnul, jo? Malý to. Update news tím, co to je vlastní aktualizace. Kraviny restart. Kraviny a krávoviny. Jak se daří, Mišák? Aha. Speciál už je za náma, slyšám. Torpedoes to start.
kurva. Ty petky už musím vyhodit. Jo, království tomu ty zrovna vyhodí odpadky. To je tak tyhle, když někdo slíbí, že bude třídit odpad. Tak jo, říkám, že jednou petkou nebudu chodit. Mám jich tady víc než dost, jo, ale jsem teď línej tyjo, to všechno vzít a vyhodit. Za trest. Mise APGO nová začíná 1. března, to je dneska, končí 1. března. Teď je smyslí mlžné sestry. Kapitán Hakura. Kapitán Hyet. Tady máme 3D Kongo. Pět signál, papa, papa. To mlátíš, jsi to viděl včera, že to jde. Aha. 1 milion kreditů. Zkušený kapitán Hyet. Dovednostních bodů. Hezky pěkně. Aspoň si připnu vaši Jokusku, abyste na nás akci zúčastnit. Tyjo, ty mě serou. Jed. Způsobte poškození 1 milion lodím s náhodné bitvě 5 a vejš. Tak to s myškákem trošku nedám, no. Jsteš prdele, co? Co tam máš za týry? Ale získal jsem 57 A tam mám 6 kg na těch hodinách.